Tam jsou utíkající děti. My máme hon na hobity, část první. Takže jsme odbočili jako vždycky. Dvakrát už a vůbec nevíme, jestli jako jedeme správně. A zapomněli jsme, jak se to jmenuje. A máme vybitý telefony. A děti nás obdivují jako vždycky. Tak já to přepnu na podpícení displeje. Stejně nejdeš pěču. A nevěděl jsme, jak se to jmenuje. Potřebujeme vlastně vědět, jak se to jmenuje. Abychom mohli použít interaktivní GPSky, což jsou vlastně takový místní... Liang Bua, pamatuj si to. Liang Bua. Bua. Hledáme Liang Bua. A Radek se jde zeptat, kam jako máme vlastně prejet. Teď jsme tady prostřed floreského vesnictva. Interaktivní GPSky fungují. Tak kam jedeme, Radku? Doleva?